Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Diskuze o dezinformacích se v Česku dostala do stádia argumentace v kruhu. Dezinformace je to, co šíří dezinformační weby. A dezinformační weby jsou ty, které šíří dezinformace. A teď se v tom vyznejte, když ještě navíc některé vládní návrhy pracují s tak gumovými formulacemi, že jim umožňují označit za nebezpečnou dezinformaci prakticky cokoliv, co se právě nehodí do krámu. Náš host, psycholog Adam Růžička, dodává, že výstupy odpovědných týmů a zmocněnců nesvědčí o nějakém promyšleném plánu, ale je z nich patrný amatérismus a nekompetence, což je podle něj svým způsobem uklidňující. Nezbývá, než pozorně sledovat, co dalšího budou zmiňované Centrum proti hybridním hrozbám, krizový informační tým, potažmo celá současná vládní koalice v této oblasti nadále podnikat. Ředitel Institutu H21, psycholog, kognitivní vědec a odborník, který se věnuje psychologii, demokracie, společenské polarizaci, názorovým bublinám, svobodě slova. Adam Růžička, mým hostem. Jsem ráda, že se opět vidíme. Dobrý den. Dobrý den, rád vás zase vidím. Pojďme se podívat ještě na téma, které od prezidentské volby je stále živé, a to je volební zákon. Co si myslíte o snahách změnit volební zákon, protože ještě neutichly ovace a už se začala naprosto bezodkladně řešit korespondenční volba nebo například volby jen v jediný den? Co si o to myslíte? Tady v tomhle ohledu mě to docela překvapilo, že to proběhlo tak rychle. Pak teda jsem byl upozorněn, že už se to avizovalo někdy v listopadu, takže to nebylo tak, že by se to úplně dělalo potají a pak najednou to bylo, to na nás takhle vyskočilo. Já myslím, že to ještě projde sněmovnou a senátem, takže toho prostoru pro diskuzi tam bude hodně. My jsme se o tomhle bavili s kolegy a já asi nenabídnu úplně jednoznačné hodnocení, jo, protože jsou tam věci, které jsou dobré, které jsou špatné. Já tam vidím třeba to, že ten dvoudenní systém je něco, co funguje, co má důvěru. Jo, takže trošku měnit něco, co funguje, je nešťastné, zvláště pak, když si myslím, že v Česku je ještě poměrně vysoká důvěra k tomu procesu voleb, co se taky může změnit tím, že se něco takového změní. Ta korespondenční volba sebou nese jakési větší riziko možnosti podvodu, zároveň to otevírá možnost nějak flexibilně hlasovat, tudíž by to třeba mohlo rozšířit volební účast, kterou my potřebujeme. Takže já zatím jsem, jak bych to řekl, agnostik ohledně toho, co se bude měnit. To, co by třeba mě víc zajímalo, je vůbec jako podoba třeba toho dvoukolového prezidentského systému, protože teď si myslím, že pro většinu lidí to dvoutýdenní čekání bylo tryznou a i vlastně v senátních volbách, kde máme dvoukolový systém, tak třeba to druhé kolo má úplně tragickou účast, takže nějaké návrhy ohledně toho, jak by mohly vypadat volby většinové, třeba do senátu nebo prezidentské volby, tak k tomu já jsem otevřený. Teďka konkrétně ohledně toho, co navrhla vláda, tak bych to nutně nebral jako něco, co je špatné. Jak jako psycholog a odborník, který se věnuje psychologii demokracie, jak vnímáte tu tendenci všechno elektronizovat? A to nejenom jako další služba státu, zjednodušení, ale povinně rozkazem, jak se říká česky, befelem. Řekněte mi, co si myslíte o tomto trendu a jak vidíte daleko okamžik, kdy nějakého filutu napadne třeba kompletně elektronizovat ty volby? Mně obecně ta snaha o digitalizaci přijde dobrá, zvláště pak protože to může fakt razantním způsobem snížit náklady procesní státní správy, což je věc, která je dobrá.
Kdyby se to mělo nějak zelektronizovat ve stylu, jak třeba v Americe mají ty volební přístroje a tak dále, tak to by opravdu muselo jako nejprve projít velice přísnou kontrolou toho, co se konkrétně tam jako v tom děje. A já vlastně ani nevím, zda nějaký takový podobný návrh tady vůbec byl. To, čeho bych si spíš všímal, tak je to, čemu se někdy říká digitální diskriminace. A to je zkrátka to, že ne každý občan České republiky nutně musí být na počítači nebo na internetu. Tohle jako platí dvojnásob třeba u starších lidí. A tady to naše, řekněme, nadšené digitalizování, tak by mělo na tady tohle brát ohled. Ale zase, jo, přijde mi, že ta digitalizace nejde rozhodně tak rychle, jak si někteří představovali. Spíš si myslím, že to jde pomalej, než by to mělo jít. A už já jsem postřehl mnohé iniciativy, které se snaží poukázat na ten problém digitální diskriminace. Takže tyhle všechny technické volební vychytávky, včetně korespondenční volby, vyvolaly v zemích, kde byly aplikovány poměrně ostré hádky, nenávist, další nárůst nenávisti mezi jednotlivými oponenty, názorovými, politickými. Myslíte si, že jsou tedy tyto novinky potřebné, přestože riskujeme něco tak zásadního, jako je zpochybnění nebo znevěrohodnění demokracie a demokratických voleb v očích lidí. Vezměme v úvahu jenom v Americe, kolik volilo neboštíků, až to vypadalo jako volby oživlých mrtvol. A my toto pozorujeme, toto vidíme a tak to také chceme. Já vím, že v tom roce 2020 tady tohle se hodně řešilo ve Spojených státech, právě jak říkáte. Ano, jo, je to, já mám, řekněme, tragické vidění světa, takže to, že někde je problém, tak pro mě není ještě argument, proč to nedělat, protože ta otázka je, zda náhodou ten benefit není větší. Jo, a naopak, pokud vidíme benefit, tak to taky neznamená, že to nebude mít nějaký vedlejší účinek, který bude ještě horší. Takže u té korespondenční volby já bych byl opatrný. Nemůžu říct, že bych do toho viděl tak, že bych vám to teďka dokázal tady posoudit. Slyšel jsem hlasy jako na obou stranách, k příkladu to, že je těžší třeba hlasovat v zahraničí, když člověk třeba někde je pryč. Mně se třeba jeden velice pěkný argument pro to, proč být třeba opatrný s tou korespondenční volbou, tak tu zmiňoval pan profesor Chytílek z Brna, politolog, který říkal, že pro volby je vlastně, nebo pro legitimitu voleb je hrozně důležité i to, že lidi v ten den nebo v ty dva dny vyjdou do ulic a potkávají se na těch ulicích a vidí, že jdou a každý tam hodí tu urnu. Jinými slovy, kdybychom prostě byli jen tak ve svých domečcích a něco se naklikal do počítače, tak nemůžeme být tak jistí, že opravdu společně se účastníme na tom procesu volení si svých zástupců. Takže mě i tady tohle přijde třeba poměrně velice zajímavý argument, který potenciálně ta korespondenční volba může ohrozit. A to, že vlastně ty volby mají i skrze to, že potkáte lidi na ulici, tak takový trochu rituální charakter, tak to je třeba věc, která se moc nezohledňuje. A je otázka, zda by náhodou tady tohle nebyl problém. Já obecně teď, co se týče nějakých změn, které by mohly, jak říkáte, ohrozit legitimitu demokracie nebo jejich institucí, tak spíš bych jako byl konzervativní a než stabilizujeme tu takzvanou krizi, o kterou jsme probírali dříve, tak bych moc neexperimentoval. Já jsem slyšela už i názory, že pokud by byly elektronické volby, tak by možná bylo lepší se obejít bez toho předraženého cirkusu a aby si tam prostě ten, kdo je u moci, aby si tam dosazoval, koho chce, protože je tak vysoká nedůvěra u mnohých skupin obyvatelstva v tu legitimitu elektronických voleb, že to spíše vnímají jako splněný sen autoritářů, totalitářů a
lidí, kteří zkrátka chtějí zůstat u moci za každou cenu. Mně to přijde takový trošku takový ten cynismus, který říká, že kdyby volby něco mohly změnit, tak už by je dávno zakázali. Já tady v tomhle ohledu jsem doopravdy skalpelný věřící téměř, bych řekl, demokracii. A ačkoliv má mnohé problémy, tak si myslím, že pořád, jak jsme se o tom bavili, je to podle mě fakt jako to nejvznešenější, co jsme vymysleli, podle mě. Nebojíte se, vy takový zastánce demokracie, že můžeme spadnout do hry na demokracii, že nám po nějaké době postačí už jenom ty papírové kulisy, protože když si vzpomeneme na minulý režim, také jsme chodili k volbám, dokonce povinně, když jste nedorazili, tak urna přišla až za vámi. A přesto jsme prostě zkrátka volili mezi stranami v tom ideologickém koridoru. Nebojíte se, že budeme dělat to též, jenom se ta ideologie té úzké chodby, kterou můžeme kráčet, zkrátka promění a bude to liberální ideologický koridor? Já myslím, že člověk by měl zůstat ostražitý a měl by se možná bát, protože jo, to, že teda my žijeme v té době těhotné nebo době před něčím, tak tady tyhle pocity já mám taky. A ta krize si myslím, že není to jen tak nějaký přirozený výkyv. Jo, jako já mám reálně obavu to, že moje děti zažijí velice odlišný svět, než jsem ho zažil já. Jo. Takže rozhodně to není čas pro to, abychom byli laxní. Já se snažím bránit, protože já jsem si prošel jako několika letým takovým, řekněme, probuzením, kde spousta těchto elementů, které vy popisujete, pro mě byly vlastně skryty. Já jsem byl takový ten velice typický městský liberál, který měl tu svoji pravdu a nadával na ty zabedněné lidi, kteří tu demokracii kazí tím, jak špatně volí a tak dále. A pak jsem dostal fakt takovou facku a byl jsem fakt doopravdy jako na rok, na dva jsem byl tak jako vykolejen, že bych řekl, ten můj stav téměř hraničil s nějakou paranojou. Jo? A neříkám, že ta paranoja nebyla úplně jako neopodstatněná. Já si myslím, že jako je důvod, třeba ten důvod, proč jako mnoho lidí nevěří v systém, třeba jako mají tendenci klonit se k nějakým konspiračním teoriím, tak já si myslím, že to fakt vychází ze sentimentu, který je naprosto, naprosto, naprosto legitimní. Ten problém, který já jsem zažil, byl ten, že měl jsem tendenci jako sklouzávat k přílišnému cynismu, který v té situaci veskrze nepomáhá a přijde mi, že se může stát takovým sebe naplňujícím se proroctvím. Takže ta, řekněme, možná částečně idealistická naděje, kterou já tady jsem už několikrát artikuloval, tak vede k tomu, že mě to spíš vede spíš mě to vede k tomu, abych se snažil s tím něco udělat a mým velice pozitivním překvapením, aspoň v českém kontextu, bylo to, že my jsme tady od roku 2019 v rámci institutu doopravdy se snažili tlačit na určitá témata, už jsme vydali třetí knihu ke svobodě projevu, teďka se snažíme rozkrývat ty možné hrozby spojené právě třeba s bojem s dezinformacemi, i se snažíme dělat jako osvětu obecně o těch nějakých hodnotových základech demokracie a nepřijde mi, že by to bylo úplně bez účinku. Přijde mi, že se něco děje. Jo, takže já se trošku bojím teďka i toho, že my tváří tvář té potenciální hrozbě, která si myslím, že je legitimní, tak, nebo pocitu té hrozby, který je legitimní, tak my budeme příliš defétističtí. Jo, a myslím si, že na defétismus jako ještě není ta chvíle. Jo, rozhodně teďka není chvíle na rezignaci, protože teď se to bude lámat. Adame Růžičko, vy jste řekl té potenciální hrozbě. Ano. Jaká to vlastně je? Jak jste ji pojmenoval vy? My jsme tady probrali spoustu věcí, ale jak byste formuloval tu největší hrozbu, které jste řekl, stojíme tváří v tvář? Ta největší hrozba, a teďka spousta lidí na to má spoustu různých názorů, já vidím hrozbu v to, že současný svět, tak jak my ho pozorujeme, tak se nám, nebo mnohým z nás,
se začíná zdát nesmyslný, absurdní, nejistý, bez nějakého smyslu, bez jakéhosi rázu, kde věci se dějí tak jako nahodile a nefungují nějaká základní pravidla. Tohle si myslím, že jako pocit, který spousta lidí má. A je to tenhle, řekněme, niterný pocit nejistoty, se setká s lidskou potřebou tu jistotu nalézat. A tu jistotu my buď tam doplníme skrze něco, co bude slučitelné s demokracií, a nebo to budeme řešit tím, že si na tu realitu nasadíme nějaký rigidní rámec. A to, jestli ten rámec bude tady tenhle přehnaný, takový jako polomarxistický, postmoderní jako divnoliberalismus, anebo jestli to bude, řekněme, nějaká varianta autoritářského populismu, který vlastně vůli lidu bere jako vůli svatou, ať už ten lid říká cokoliv, tak obě dvě tyhle varianty pro mě jsou formou toho rigidního rámce. Já si myslím, že ta demokracie musí být živá, musí být flexibilní a musí se umět vypořádat s mnohoznačností světa, a to takovým způsobem, aby ta mnohoznačnost nebyla zahlcující, ale aby člověku dávala jakýsi návod, jak s ní čelit. Jo? Jak v rámci toho světa, kde my teďka žijeme, tak najít to svoje místo. Tohle si myslím, že my teďka vůbec neděláme. A já se bojím obou dvou tady těchto revolt. Jo? Mně přijde, že obě dvě ty varianty vidí to nebezpečí té nejistoty a toho potenciálního chaosu, a ta reakce může být něco o dost horšího, než ten současný, nedokonalý, ale pořád, řekněme, svobodný stav, bych řekl. Jak říká profesor Max Kašparů, stali se z nás bludní Holanďané. Aha. Vy jste člověk vzdělaný, jste člověk mladý, jste člověk přemýšlivý. K jakým hodnotám si myslíte, že bychom se měli mimo jiné upínat, abychom se nepohybovali od zdi ke zdi, od jedné ideologie k druhému politikaření, anebo naopak hysterickému popírání? Aha. Jaké jsou to hodnoty? Já vám asi nedám výčet nějakých konkrétních hesel hodnotových, protože já je konkrétně nemám. A ta druhá věc je, že žádná hodnota, když třeba si vezmeme to, co se dává jako klasický příklad, že vezmeme svobodu a spravedlnost, jo, tak to jsou hodnoty, které jsou důležité, obě dvě jsou velice důležité. Ale do jisté míry oni jsou v určitém pnutí. Protože pakliže my bychom měli být úplně svobodní, tak to znamená, že prostě někteří z nás skončí jinde než jiní a tak dále, budou tady nerovnosti a tak dále. A být velice důsledně spravedlivý v každém ohledu, tak to taky znamená mít velice jako rigidní systém, který to bude posuzovat a bude tu svobodu zužovat částečně. Takže ty základní lidské hodnoty, které my máme, tak jsou v nějakém pnutí a žádná z nich by se neměla následovat absolutně. Tohle si myslím, že je třeba jeden z těch důvodů, proč ideologie jsou tak nebezpečné, protože oni si vezmou pouze určitou podmnožinu a jdou rigidně za ní, ať už to znamená, že půjdou přes mrtvoly, nebo že natropí ohromnou spoušť. Jo, takže naopak jakési absolutistické následování konkrétních hodnot mně přijde, že je nebezpečím. Takže ta otázka, která mi z toho vzniká, je, jak to udělat, aby my bychom dokázali hodnoty v sobě kultivovat a dokázali kultivovat i jakousi schopnost kontextuálně vyvažovat, co je zrovna důležité. A tomuhle se v minulosti říkalo moudrost. Jo. Jo, tady tato schopnost
nemít všechno nalajnované. Jo, moudrost není o tom, že já následuji konkrétní pravidla. Moudrost je to, že já skrze i zkušenost, nejenom formální vzdělání, já nabývám citlivost toho, co je správné a co správné není. A pokud já bych měl identifikovat nějaký konkrétní problém současnosti, tak je to, že mně přijde, že my jsme extrémně chytří. Naopak, když se pám na moje vrstevníky, tak mě přijdou až jako všeználkovští a přechytralí častokrát. Ale mně přijde, že my jsme velice málo moudří. To je vzdělání, to s moudrostí nemá mnoho společného. Ano. A to zase se bavíme o tom, jak ono se říká, že my jsme měli vlastně dvojí typ instituce. Byla to univerzita, která řešila vzdělání, a pak to byly třeba kláštery, které řešily moudrost. No a my jsme ty instituce moudrosti zrušili a nemám žádnou náhradu. To znamená to bloudění, o kterém vy hovoříte, a to, čemu stojíme tváří v tvář, a je to výzva, je vlastně spíše duchovní hledání a duchovní růst. Ano. Já to říkám nesměle, protože vím, jak to zní, ale myslím si, že ta, řekněme, spirituální atrofie v současnosti je hodně spojená s tou krizí, v které se nacházíme. A kdyby tady seděl kolega Ladislav Henek, tak by navíc řekl, že na cestě za tou svobodou, i za tou spravedlností, i za tou moudrostí je jedna jediná podmínka. Hledat pravdu. Ne už jí mít a jenom jí hlásat. Ano. Což mimochodem, když se podíváme na mudrce minulosti, tak co je nejslavnější citát Sokrata? To je: já vím, že nic nevím. To je to, co ze Sokrata dělá toho nejmoudřejšího muže v Aténách. Ne to, že zná matematické vzorce. My jsme se teď bavili o hodnotách, které bychom měli buď znovu objevit, nebo si podržet. Ale řekněte mi, která ze současných demokratických pravidel byste viděl jako takové, že jsou to tak základní pilíře podstaty demokracie, že pokud se jich vzdáme, tak v tu chvíli stavíme ty kulisy demokracie. Když se řekne demokracie, tak je důležité možná říct, že různí lidé po tím vidí trošku něco jiného. A v rámci institutu, tak my s tím pojmem demokracie, tak my nenahlížíme na demokracii pouze jako nějaký soubor institucí. Podle mě častokrát se řekne demokracie, jak se bavíme o volbách, o ústavě, o listině, o parlamentu, dělbě moci a tak dále. To, co si myslím, že se v současnosti opomíjí a je extrémně důležité, tak je něco, čemu já bych řekl demokratická kultura. To, že my v rámci demokratického společenství nejsme orientováni pouze zákony a ústavou a nařízeními, ale to, že je tady něco nevysloveného, co orientuje to, jakým způsobem my se vztahujeme jeden k druhému jako občan k občanovi. A to slovo občan je reálně, ono je to takový téměř zprofanovaný termín, ale já fakt si myslím, že by to mělo zpátky nabít tu vznešenost, jakou to jednu dobu mělo. A dávno. Dávno, jo, tak jako francouzská revoluce, americká stejně prostě. Ale a myslím, že demokratická kultura je něco, co se vytrácí. Jo, a ostatně, to je takový ten slavný citát, že my potřebujeme takzvaného, jak jste říkala, i to, že já nejsem připraven jen tak někoho tepat, protože se mnou nesouhlasí. Jo, tady tomuhle se taky mimo jiné říkal duch umírněnosti. Jo, takový ten, jo, to voltérovské kliše, jo, to si říkejte, co chcete, nebo nesouhlasím se vším, co říkáte, ale já budu bojovat za to, aby se to směl říkat. A ten citát o tom duchu umírněnosti tak říká, že pakliže tento se ztratí, tak je potom otázka jenom času, kdy se podlomí ty instituce. A zase, já si nemyslím, že to je úplně tragické, ale tohle je věc, kterou my ignorujeme. Měli bychom více kultivovat demokratického ducha a demokratickou kulturu. Takže tohle je ta věc, která třeba, kdybyste řekla demokratické pravidlo, on to úplně není pravidlo, ale je to podle mě extrémně důležitý aspekt toho našeho systému, který my v současnosti teďka, že jako nejenom, že o něm nemluvíme, ale třeba když se pojádáme na tu veřejnou diskuzi, která je právě plná vitriolu a
tepání každého, kdo si dovolí říct něco, co zrovna se nenosí, tak to mně přijde, že je opakem toho, co bychom radši, co bychom chtěli mít v rámci demokratické kultury. Adame Růžičko, jak vidíte budoucnost vývoje demokracie u nás a jejího osudu? A teď bych byla ráda, kdybyste to vzal tak jako studeně. Ne idealisticky, ne své sny, ne svá přání, ne budoucnost pro své děti, ale to, jak na základě vašeho poznání, vašeho zkoumání, historických zkušeností, jak si myslíte, že máme vykročeno? Kam? To někdo říká teďka v tom štábu, že si křišťálovou kouli nechal doma. Tak já to mám podobně. Dívejte, já jediné to, co mohu nabídnout v tomto bodě, je jakási střela od boku. A já jsem viděl, jak hluboko, nebo jak řekněme temně nakročeno měl ten Západ. A teď s velikou úlevou vidím, jak se z toho vrací. A tu českou situaci já vnímám jako násobně lepší než to, co jsem zažil tam. Takže my máme velice dobré výchozí, nebo máme relativně dobré výchozí místo v porovnání s tím, jak to vypadá jinde. Myslím si, že teďka se trošku ironicky vracím k tomu, k té středoevropské identitě, kterou tak hanilo CHH, tak je to, že Česká republika tak rozhodně není tak daleko, jako ten teďka řekněme ideologický Západ. Haleluja. A rozhodně na tom zdaleka na tom nejsme tak špatně, jako ten autoritářský Východ. Jo. Takže naopak my, když jsme tady měli v září profesory, s kterými jsme se bavili o tom, kde zahájit tu takzvanou jako demokratickou renesanci, tak to Česko z toho nevycházelo vůbec špatně. Protože si myslím, že tady furt mnoho z těch důležitých věcí pořád máme zachovány. To, čeho já se bojím, aby teda to nebylo pouze růžové, tak je to, že ta panika ohledně těch velice vágních hrozeb, zvlášť pak třeba teďka těch dezinformačních, tak mě doopravdy přijde až jako nepřirozeně intenzivní. A obávám se, že z nějakého současného strachu my si to dokážeme zkazit rychleji, než třeba to dokázali zkazit na tom Západě. Jo, a rychleji a možná i více. Jo, takže není to jako čistě nebojte se, bude to jakoby dobré, ale výchozí pozice a výhledy přijdou mě velice dobré v porovnání s ostatními zeměmi, ať je Česko, jo, všechna čest. Já reálně se tady cítím o dost svobodněji, než jsem se cítil v Británii. Vy jste použil termín demokratická renesance. Ano, ano, ano. Co to bude obnášet? Je to program? Je to plán? Je to zbožné přání? Je to předmět vášnivých debat v anarchistických kruzích, jak říká Cimrman? Tak ono se... Ten důvod, proč jsem zmínil tu renesanci, tak v mojí hlavě jsem to měl napasované na takový ten vývoj, který začal tak nějak Fukuyama v tou svojí esejí Konec dějin, kdy my jsme očekávali, že po roce 89, tak všechno najednou se začne stávat demokratičtějším a demokratičtějším a teď těch posledních 10 let zjišťujeme, nebo politologové to popisují jako takzvaný demokratický backsliding, kdy mnohé z těch indikátorů, které šly nahoru, tak teďka jdou zase dolů. A tak tu renesanci já bych vnímal jako jakýsi zase opětomný návrat zpátky, ale možná už ne tak... Už možná ne tak naivní, už možná takový, řekněme, dospělý. Jo? Trošku to vnímám, že jsme v jakémsi, že procházíme jistou zkouškou dospělosti jako demokratický systém. Tak uvidíme, jak ta maturita dopadne.
Já doufám, že dobře. Vy jste řekla, že se tady cítíte mnohem svobodnější, ano. Že nezažíváte to, co v Británii, kdy se lidé bojí diskutovat, vyjadřovat se skutečně otevřeně. Ano. Já musím říct, že já tady u nás tento trend pozoruju také a i mnozí hosté říkají, rád bych přišel, moc rád bych si povídal, ale já si nemůžu dovolit o tu práci přijít. Takže je to přítomno, ale přesto teď se přikláním k vašemu optimismu a k vašemu vidění, takže myslíte si, že když tady za 10 let třeba budeme sedět, takže si budeme nadále takto povídat, budeme tepat případné nešvary a snít o tom, že ty věci dokážeme napravit a budeme si říkat, no Martino, vy jste byla taková pesimistická, je dobře, že můj optimismus má navrch. Myslíte si, že tak to bude vypadat za 10 let? A zase koukněte do té křišťálové koule. Tak, koukám do křišťálové koule. To, co k tomu řeknu, je, že myslím si, že je pravděpodobnější, že ta budoucnost je nadějná, nebo k té nadějné budoucnosti se dostaneme tím spíše, pokud my budeme ten nějaký optimismus předpokládat, protože to nám tak jako dává jakýsi motor, aby jsme něco dělali a zkoušeli jsme se změnit věci k lepšímu, protože ten přehnaný strach, jak jste zmínila, tak může vést k té rezignaci a k té přehnané ostražitosti, že nakonec reálně ti jediný lidé, kteří si dovolí něco říct nebo měnit, tak budou ti, kteří třeba s tou demokracií to nevnímají tak dobře. A jenom abych dal takový jako pěkný příklad, který my si říkáme v práci, tak to je to, že já se poměrně často vyjadřuji veřejně kriticky k ministrovi vnitra. Několikrát jsem měl spor s vládním zmocněncem pro média a dezinformace a loni jsme s kolegy zažalovali vojenskou tajnou službu a ministerstvo obrany. A já jsem člověk, který spí v noci jako nemluvně. Já se nebojím. Jo? To je vlastně přijde tady tohle krásný, že můžete kritizovat lidi, kteří jako de facto šéfují represivním složkám a můžete žalovat vojenské zpravodajce. A já vím, že žiju v demokracii a nemusím se bát. A mě tohle přijde jako krásný. Takže bojím se, abychom nebyli příliš ustrašení v čase, kdy to ještě vůbec není potřeba, a aby to následně nevedlo k tomu sebe naplňujícímu se proroctví, že nakonec naše děti za 10 let tady budou žít pod nějakým podivným jihem. A co já vím, je možný, že budou žít tak jako tak, ale já tomu zatím nechci jako věřit. Vy jste teď vylíčil vaše osobní postoje, vylíčil jste, koho všeho žalujete a jak klidně spíte. A já se teď jedovatě zeptám, a stalo se něco? Jestli se něco stalo, jakože tou žalobou? Ano, jestli. A nebo jestli mě třeba někdo neposílá kulky po balce? Ne, jestli jste tím něčeho dosáhl. No tak dívejte se, tak jako to soudnictví nějak pokračuje. My jsme teďka dostali to první rozhodnutí z městského soudu. To sice bylo odmítnuto, ale vlastně ten soud se vyjádřil k věcem, které vůbec nebyly loni jasné. Takže on třeba řekl, že pokud dostanete vy dopis od NCKO, což je Národní centrum kybernetických operací, nebo třeba od toho CTHH, které posílali dopisy v rámci covidu, aby se stáhla malá vizita Jaroslava Duška, tak ten soud jasně řekl, že pokud vy dostanete nějaký takový dopis, tak a můžete zmačkat hodit do koše, protože to neznamená nic než jako nějaké sdělení jako cár papíru, které nemá vůbec žádnou pravomoc, to jsme neviděli, teďka to víme, takže to já jsem rád, že tohle soud udělal. A dále i řekl, což podle mě byl poměrně jako ostrý signál směrem ke vládě, tak řekl, že pokud by stát nařídil blokování těch webů, a to nejen přímo, ale i skrze třetí subjekty, jako byly třeba ty poskytovatelé nebo mobilní operátoři, takže by to byl zásadní zásah do občanských svobod, které máme. To jsme taky nevěděli, teďka to máme, takže jako... Výsledky tu jsou. Výsledky tu jsou, my jsme teďka podali kasační stížnost k Nejvyššímu správnímu soudu a ten si myslím, že bude ještě zajímavější, tak počkejme si, no je to pomalý proces, ale... Mě pobavilo, když jste řekl ostrý signál, protože mi to opět připomnělo mého oblíbeného Cimrmana. Poslali jsme císaři ostrou prosbu.
Adame Růžičko, já vám moc děkuji za rozhovor. Nápodobně. Děkuji vám za váš optimismus. Myslím, že věru nám jeho potřeba. Díky za něj. Děkuju a nebojme se, třeba to bude dobré. Čtvrtým dílem jsme naše rozmlouvání s Adamem Růžičkou završili. Všechny naše rozhovory si ale můžete kdykoliv poslechnout na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. A doufejme, že to tak i zůstane. Díky za vaši podporu, za vaše maily, vzkazy i náměty a samozřejmě také za to, že nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Hanek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá. Prosím, jenom bych tady možná ještě řekla poslední tu větu, kterou tam říkám v tom úvodu. Tak bych ji řekla jenom trošku jinak. Protože tam trošičku se opakuju, ale když si toho nevšimneš, tak se nic neděje.